Ameriko. Jsi připravena na další lekci? Výbuchy zotročená země. Co o něm víš? Nevídaná armáda mutantů. Nikdy mě nedokážete zastavit. To už je moc i na Tonyho Starka. Cítím, že se blíží nebezpečí a já musím chránit to jediné, bez čeho nemůžu žít. Tebe. Iron Man 3. Příští čtvrtek na Nova Cinema.